Natočíme, ne? Motorkáři. Tak můžeš jít buď před námi nebo za námi. Tak já pojedu za váma, já to budu jistit, ne? Jo. Když máš ty krásné motorkářské boty. Jsou mamčiny. Jo, ty, to jsou mamčiny. Já budu všechny věci mamčiny. Jo, ty budeš mít všechny věci mamčiny. Teď všechno, co mám na sobě, kromě bot, tak to je moje. Aha. A pak budu mít bumbu a hnačí. Co? No, automat? Tak počkej, na které té motorce pojedete? Tady na té Javě? Jo. A máš klíče? Ne, mám to. Tak dneska to bude zajímavý, protože... Speciální díl snímu. Speciální díl, Krištof pojede na motorce. A je jako spolujezdec, že jo? Jo, jo. Ještě sám ne. Sám budeš jezdit na Bece, ne? Jako jel jsem už jednou nebo dvakrát sám. Cože, on už jel jednou nebo dvakrát sám? Že to tam nemůžeme říkat. To teďka pojedeme na, Vírskou přehradu. Na Vírskou přehradu a tam se tak jenom podíváme, jak to tam vypadá. Jo, pojedeme ty přehrady tam, jo, přes tu hrál se chceme podívat. Já tam nebyla. Ty jsi tam ještě ani nebyl, on tam ještě ani nebyl, takže se podíváme na tu Vírskou přehradu. A teďka musíme vytlačit motorku a nastartovat ji. Takže to bude zkouška po výměně oleju. A tak on už tam má něco natočeného. Podíváme se. Už jenom dílej ukáže to světlo. Jo, ukážte mě to světlo a, podíváme. Jo, ukážu. A počkej, podíváme se, kolik tam máte na, na tom tachometru. Co betka svítí? Jo, to je nabitá betka. Jo, jestli je nabitá. Počkej, já jenom projdu. To budeš ukazovat a já to tam vyštuchnu. Kaž. Jo, takhle, ono to svítí oranžově. No, tak jak Krištof. Může to pak takhle svítit s tím oranžovým. Aha, no to je frajeřinka. Jinak tohle by bylo bílý. A to všichni nemají. Teda. To všichni nemají. No, asi skoro nikdo. Počkej, to je to samý světlo, ne? Jo, to je to stejný. Ale tam může být druhý drát a přepojili jsme to na oranžovou. Teda. Bílý nebo oranžový. To se dá přepojit. To je frajeřinka, takhle to vypadá líp. No, to je jako retro. Jako žárovka. Jako žárovka. Přesně tak. A přemýšlím o tom, že by se tam dělal přepínat, že by to mohlo mít bílý, a když tak si to přepínat. Ne, to stačí takhle oranžový. To je frajeřinka. Jo. Jo, to je dobrý. Se mně líbí. Takže teďka to hodíte před garáž a nastartujeme. Jo? No, tak nějak. A počkej, kolik máme od té výměny oleje tam natočených kilometrů? Ve 20 jsme dělali, ne? No, ve 20, no. No tak už máš... Kolik? Počkej, to vystrčím teda ven. Vystrč to ven. Ať můžeme se tady hýbat. Ježišmarja. Vždycky se stakáme. Tak, tady musíme tady... projet. Hezky. Ježiš, tam už je 21 393. Ta Java poliká kilometry jak divá. To jste ještě někde musel jezdit, ne? Jo, ty jezdíš do práce. Tak vidíte, výfuky originál nejsou. Pláště už taky nejsou originál, ty jsou takhle krásně hladký. Pružiny jsou přitvrzený, olej jsme vyměnili, přední pneumatika super, světlo svítí nádherně. Tady od té poslední výměny je vidět, že motor je trošku zaneřáděný, no a když se na tom furt jezdí, tady taky trošku od té vody ty výfuky, no a tak to.
tvrdé. Je v pohodě. Pavle, čau. Tak co? Jak v důchodě? No dobrý, jo. Co? Novodobý důchodce. Co? Počkej, on ti ještě nedošel ten důchod? To by nedošel důchod ještě? Ne, tak ty už neděláš práci a ještě důchod nemáš. To je teda risk, ne? Co když náhodou nedonde? A nevadí. Máš naspořený, tak to vydržíš chvilku. Co? Jo, podle abecedy. No tak jasně. A rek? Napřed Poláček, potom rek. Dobře. Dobrý. Jo, tak ty máš po mámce i helmu. Ne, po mámce, to je babčina. Po mámce, to je svoju, ale tohle, když si můžem povídat. Jo, že tam je ten interkom, jo. No tak, no máme nový světlo, podívej se. No podívej se. To je Čína, jo. No, to je Čína. Představ si, oni to dělají ve žlutým nebo v bílým provedení, to jak si to zapojíš, tak to máš. Co? A viděl tu novou motorku? Jak to? Kterou? Tu novou Hayabusu? Ne, neviděl. Počkej, kterou myslíš? Tu 650 nebo? 350? To, tak to máme my, ne? Ne, 250 nebo 350, ne, tam byly. Dvě? No tak to jsem ještě neviděl, třeba nějaká přijede sem. Já teďka jedu na výlet, ale jedu tam, letím. Nissanem. Tady mám Nissana, ne? Vidíš, ne? Tady to je moje vozidlo. Jo, a jak to? Jo. Já jim to nechám, podívej se, jak se strojí, jo? To teda jim padlo. Počkej, to je i mámina bunda. A teda čemu bude za chvíl malá? Ježíš, to je mámina bunda a to je už je malá. Takže pásný bezpečnostní. Bezpečnostní pásy mám já, ne? Dobrá. No, tak vidím, že už jste na strojení. Takže bychom mohli vyrazit. Já teda jsem v civilním. Protože já na té motorce dneska nepojedu, no pro mě už je to chladno. Ale to jsem druhý varat, drážík. Co? To jsem druhý. No ale tak vidíš, že tady mám auto, ne? Tak auto je fakt tady, ale druhá motorka je všechno. Pavel mě tady zase hecuje, jo? Že prej si mám vzít druhou motorku. Co, Ivana? Hadrý tady máš, tak co? No já vím, no jasně. Pavle, že bys jel s náma? Co? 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 Počkej! Ježišmarja, můžeš jít s náma? Vy nechceš jít s náma? Důchodci jezdí jenom autem. Důchodci jezdí jenom autem. Tak volno motorku a tak sedí a jde a to ví. Já tam mám i betku. To, cože? Já i betku tam mám. No, betku tam nechat. Ale betku tam mám nechat, jo, tak on už, on ani betku mě to. Kde si má Ivara? Já s nima jedu a je budu natáčet. Ale prostě ne, to je tam na té motorce. Ne, na motorce nemůžeš natáčet někoho. Přesně tak, na motorce nemůžeš natáčet. Někoho na motorce. Víš, ty máš taky nějakou hezčí helmu. Slyšíš mě nebo ne? Tak počkej, až to bude říkat to... Zkouška interkomu. Řekni. Lebo by to musela. Má taky motorku. Jo. Musilo by? No, už jsem mu říkal, ale... Tak dobře. Zítra by šel. Jo? Jo. A jo. Chlaj, vybráj, potom chlajnej. Možná celý z ulice bychom ještě našli pár jedinců, kteří by jeli. No. A neměl bys tolik kouřit teda, už nějak... Co? Jo, jo. Vlastně to je ledkový, to nic nespotřebuje. To může svítit celou noc a baterka bude v pořádku. Je to Čína. Je to Čína, no. No řekni mi, co na té motorce není z Číny. Akrát řidič. Řidič. Jo, kdyby náhodou, jasně. Dobře. Ale sám, jestli si to... Jestli si skvádej. My ti pak ujedeme, a co pak? No, jasně. No. Máš nějakou powerbanku?
Nemám. Na tu kameru. A ty nemáš tam tu powerbanku startovací? No to mám doma. Mě nenapadlo. Se staneš, no? Ne. Já zase nebudu dělat tolik záběrů. Ne. Stačí pár záběrů a ne. Já vás musím tady... A Krištof, no ty... Teď mě tajně prozradil, že už na tom seděl a jel. No tak jo, jel. A Krištofe, ty v tom vypadáš úplně jak máma. Jako kdybych náhodou... Zachu... trošku menší. Máma je o trošku menší? Ne, no. Větší, právě. Jo. Na chvíli doroste. Jo. No tak to chci vidět, jestli to vůbec nastartuje. Že jo? Dokud tady je z Číny, tak by to mělo. Když je to z Číny, tak to nastartuješ právě, že vždycky. No to teda jo, tyjo. Kdyby to... Já jsem měl ty kola. Co? Jak reklamovali kola, jak reklamovali. Reklamovali kola? No kola. Z Číny? No z Číny. No to není možný. A chtěl by to na polovičku. No, tak to teda nevěřím. Tak ty se ukáž. No. Počkej. No, teď jsi zvědavý. Teda, ale docela to vrčí. A ještě máš tady hodně, ne? No. Rádi je to, no. No. Co tam? Čau. Tak já jedu, já vás... Nejeďte rychle! Tak tady jste měli odjezd. Počkej, já honem do auta, ať to... Kam jeli? Kterým směrem tam? Tak, ježiš, mám klíče a jedem. Tak já jsem to tady jistil, Pavel šel dom. A já jsem honem spěchal za nima, ale podívejte se. A on jedou za náma. Za mnou teda. No tak pozor, já tady neudělám nějakou nehodu. Tak oni objeli asi dům. A objevili se za mnou. Ano, tak jsem je pustil před sebe a jel jsem a jako takový jistící vůz. Znáte to, jako na Tour de France, ty doprovodní vozy. Tak já jsem je tady doprovázel autem. A jedeme na tu Vírskou přehradu, jak jsme to tam v úvodu říkali. A já jsem původně chtěl jet na motorce. O, podívejte se. Krištof, jak si tam lítá na té motorce. On už tam prozrazoval nějaký ty svoje informace o tom ježdění. No já jsem to takhle jistil z toho Nissanu, protože přeci jenom jsem se nechtěl štráchat do nějakých těch obleků motorkářských. Ono nebylo teď po ránu nějak moc velký teplo, ale odpoledne už to bude lepší. Takže jsem je jistil a jedeme na tu Vírskou přehradu, tady se dívám na tachometr. No, podívejte se, jak si to hasí, co to a se jich držím. Ono takhle na té Javě jezdit ve dvou, on už Krištof přeci jenom je to kus chlapa, tak jsem myslel, že to bude dělat nějaký problém, že to třeba nepojedu, ale podívejte se, když na to šlápl, tak mě vždycky mizel v dálce. A samozřejmě jsme byli domluveni, že na mě vždycky počká. Tady se nám tam třeba začalo plést nějaké auto. My jsme jeli cestou, kterou jsem já ještě nikdy nejel. My jsme vždycky na tu Vírskou přehradu jeli tím údolím, ale tady jsme jeli směrem na Olešnici a potom sjedeme k té Vírské přehradě přímo dolů. Tady Jakub na mě počkal, samozřejmě, žádnej velký spěch dneska není.
No a já to posunu přímo do té obce Vír. Ono je to tady od nás docela blízko, ta Vírská přehrada. Je to pár desítek kilometrů, takže tady už na křižovatce, právě zde jsme na té křižovatce původně přijížděli zleva a my pojedeme doprava. Takže jsme si to tak jako trošku zkrátili. Tady jsem teď přeřadil, tak jsem vždycky držel kameru v ruce, tak je tam takovej malej ten, ale já to někdy vystřihnu, když už to tam uvidím. Tady jsem to nechal. Projedeme ten Vír a na konci toho Víru, tady už to je, ale jsem se ještě díval na ty skály, tak už to nechám běžet až k té Vírské přehradě. Takže tady vlevo už teče ta řeka, to už teče z té Vírské přehrady a za chvilku by se nám mohla ta přehrada ukázat. Tady jsme se dívali, že tady bychom si třeba mohli dát kafe na zpáteční cestě. Tady parkovalo docela hodně aut. No ale napřed se musíme dostat k té přehradě a prohlídnout si přímo tu hráz. Krištof se na to těšil, že na té přehradě ještě nikdy nebyl. A já už jsem tady taky nějakých pár let nebyl. Takže tady to vidíte, tamhle před náma se ukázala v plné své kráse Vírská přehrada. No tak doufám, že tady Jakub někde zastaví a že si to prohlédneme trošku blíž. A už vidím, zabočuje. No tak já nechám běžet kameru a vystoupím a půjdu hned za ním a zeptám se ho na ty pocity. Tak co? Jaká byla jízda? Dobrá. Co? Není vám zima? Ne. Ne? Ne, právě že nemám. Není? Není. Není to možný? Ne. Tak jsme splnili cíl, tak jsme tady u Vírské přehrady. Ne, pojedeme nahoru. Pojedeme nahoru ještě? Jo. To rozhodně. Přehrada nádherná. Tady dokonce horolezci. Ale nechtěl bych to teda vycházet. Co? Můžeš po těch schodech. Žiž, chceš to vít po těch schodech? Ne, nechce. Ne? Tak mě to taky, auto jelo dobře. Jo, no tak jako jelo se fakt parádně. Jelo se parádně. No, my jsme úplně super, tak teda ještě to musíme něco... Ještě se musíme projet po té hrázi. Ještě po té hrázi se musíme projet, to je pravda. No určitě to bylo peníž. To je řeka Svratka, jo, tady tohleto. No, to začnou vypouštět. Aha. Vírská přehrada. Java a Nissan. Čína a Japonec. Čína a Japonec, jak říká Pavel, ale... Ježíš, oni tady se páří u nás. Co? Tak ale divně, jsou spojeny no, zadkama. Ježíš. Všude jsou spojeny zadkama. Ježíš, tady jsou... Dívej se, od nich máš prtá, oni dnes se nepustí. No to... A už se pustili. To je jenom na Vírské přehradě. To nikde jinde nejde. Ne, bylo to parádní úplně. Jo, já jsem taky nadšený. Takže ještě musíme... Natočit nahoře, jak budeme. Nahráz. Nahráz a podíváme se z vrchu dolů. Přesně tak. To bude největší krásně. Když ty, otoč se. Udělej fotku. Jo, já se vyfotit. Počkej, to musím tyjo, takhle nejdřív. A. Tebe. Tak a i s motorkou. Jaj, to je velká přehra. Super. Dívej, další motorkáři. Dneska to je tady oblíbený, no. Ten si tam taky zastaví a poleze nahoru na skálu. Ježíš, tam se houpou díky, jdu mé na laně. No. Nebílej, hlavně to je moje dítě. Tak co, jak to vypadá? Je to nějaký vypuštěný, není? Ne, jsem se podíval.
Vy oči hosuny, rukavice, to rozepni bundu, ať trošku vypráte. Jo, já se taky otočím. To tady jistíš. Dobrý. No, podívej se přes okraj. Wow, a i tady to je taky vidět. Co? Jo, tady ten. No, takže jsme zvítězili, dojeli jsme na Vilskou přehradu. Počasí přeje, jízdím to tady s Nissanem, tam jsem ho zaparkoval a ještě si tu přehradu projdeme pěšky. Pěkná výška. Jo, tady to ještě projedem tu hráz, ne? No, tam a zpátky se rozvezeme. Jo. Na hrázi. Kde jsme byli na hrázi. Tak to bych mohl ještě udělat závěrečný snímek, jak tady jedete po té hrázi. Jo, já tady počkám a vy sednete a projedete se tady. Chci ještě vidět přepad, takže ještě se podíváme na přepad. Co? Musíš pořádně na to vyskočit. Ne. Co? Máš strach? Co? Ukáž? Ježiš. Tak jako docela jo, no člověče. A jako tam hodíš? Ne, prostě. Tak to je pravda, no. Hele, tady vedou dráty od pantáty mezi vraty, jak to je to? Asi jim zatíkalo opravdu na střechu. Aha, jo, no. Tam bude asi cedule, jo. Tam bude asi nějaká ta elektrárna. Ne, tady podle mě bude cedule, jo. No to bude pak, až opravdu na střechu. Tamhle teče trošku vody, vidíte, jo, vytíká tam trošku vody. No asi ale moc nevyrábí, ne? Asi moc nevyrábí, no. To bych chtěl trošku osudit. Jo, ale jak jsou osoli, když tamhle nemají vodu? No jo, tak to je. My už jsme to využili. Hele, kde? Oh. Wow, teda to je obří. A tam je měsíc. Kde? Tam? Fakt, taky obří. Tak. Dneska je všechno obří. Dneska, a i ta přehrada je obří. Podívej se. Ale našel jsem ho.
Jo. Co tam píšou? Ta stěna a to vidíme. Ah, ano, to je přepad. A to bylo to pak stečený. Drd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 r
revoluci, když to bylo ještě černobílý. No. A ne, tak to vybralo předtím. Tak ono už to tady nějaké roky je, 1947. No. Tam je rok, když to stavěli. No. Vír jedna, vír dva. Asi, že můžeme najít, co tam na tom. Wow. Honda Rebel. Honda Rebel. Ale nějaký typ Rebel má výfuky na poručku. Jemu tady výfuky má. No. Má ono tady výfuky. Fakt? To taky ne. Ježišma. Ještě další. No, tady se to stíží dneska. Hydroenergetická využití. No jo, tady je to popsané všecko. Když se pojáš tady vedle teda na tu motorku, tak je to taková chudá příbuzná ta java. Jenomže my máme oranžový světlo. Jo, vy máte oranžový světlo, tak to je jasný. To Honda nemá. Co? No to jo. No, udělalo se teplo. Jde to ještě nebo ne? A povídali jste si po cestě? Co? Jako povídali jste si tím interkomem? Já si povídám. Jo? Aha. Nám to jede. No, dobře. Tak uděláme teda záběr. Ještě, že mám klíče. No, bez klíčů to neodjede. Aha, bez klíčů to nejde. Tak, naskoč. A musíme si vodit kameru. Tam. Asi se mě vždycky chytit a stopnou na tu stupačku, když tam přehodil ty nohy, ty šofy na koni. Chceš si nabrý starten? No tak ještě závěrečná projížďka po hrázi. Já jsem dal kameru Krištofovi a podívejte se, on teda natáčel úplně něco jiného, než jsem původně myslel. Dej si to na sebe, říká Kuba. No tak jsem to trošku střihnul, už jedou zpátky, tamhle vidíte, přehrada je opravdu trošku vypuštěná. Já jsem ten zvuk musel stlumit, protože na to toho foukal ten vítr. A tak poslední záběry z té naší dnešní cesty na Vírskou přehradu. Já jsem jel autem, já jsem tolik odvahy neměl jet na té motorce, ale byl to hezký výlet, protože počasí se umoudřilo a přeci na to, že je říjen, tak bylo nádherně. Takže teď ještě tady na konci se podívejte, já tady trošku zase vrátím zvuk. Tak já půjdu za vama teda. No, tak dáme někdy nějaký kafe. Tak to by bylo dneska všechno z videobloku z Vírské přehrady s Javou a jízda ve dvou. Krištof a Jakub. Tak se mějte zase někdy příště, co natočíme.